Milí přátelé, občané a občanky, díky, že jste všichni dorazili na Václavák. Já jsem Benjamin Brou, jsem místopředseda spolku Milion chvilek pro demokracii. A pokaždé nás přišlo víc. To je nesmírně silný signál. Prosím, bouřlivě přivítejte všechny ty úžasné a obdivuhodné lidi, kteří sem přijeli protestovat ze stovek obcí po celé republice. Některé z nich poznáte podle toho, že mají transparent s názvem své obce. Prosíme všechny Pražáky, aby se po skončení akce ujali někoho z Pražáků a pozvali ho na chvilku na pivo, seznámení a prohodili pár slov. A spolupracovat. Jak řekl před týdnem Leo Steiner, vždycky spolu. Vystoupí někteří známí herci a zpěváci a herečky a zpěvačky, ale krom toho nám vyjádřili podporu i některá divadla, jejichž herci právě teď hrají. Například Davidské divadlo. Divadlo Dlouhé. V tuto chvíli také nedaleko v Lucerně probíhá provítání dokumentu Žlutý baron. Autoři filmu a organizátoři provítání vás zdraví. Po 4. jsme se sešli na podporu nezávislosti justice. Ale nejsme tu jen kvůli nezávislosti justice. Naše země má přece i mnoho dalších problémů, které se dotýkají nás všech. Proto dnes vedle nejnovějších informací o premiérově pochybné výměně ministra spravedlnosti uslyšíme také o dalších velkých problémech, na kterých nesou vláda a premiér svůj podíl. Uslyšíme o tom, jak vláda drasticky snížila příspěvky obcím a již tak podfinancovanou sociální práci. Kvůli tomu hrozí kolaps některých sociálních služeb. Inkasuje stovky milionů z našich kapes. Podíváme se tedy také na příčinu tohoto problému, kterou je premiérův obrovský
střed zájmu. A do třetice uslyšíme o tom, co by se mělo dělat, ale nedělá pro skutečně účinný boj se suchem, zničením půdy, vody a krajiny. Toto jsou problémy, které se týkají nás všech. Vláda je ale neřeší. Jak by je také vláda mohla řešit, když jedinou starostí premiéra je, jak se vymotat ze svých osobních problémů. Proto jsme dnes tady. Je čas vystavit premiérovi účet. Kulturní ministr kultury Staněk, občanská aktivita a kontrola politiků má smysl. Chceme-li, aby nám vládli lidé kompetentní, slušní a zodpovědní, nesmíme k tomu, co se děje, mlčet. Nesmíme být hostejní. Politika a péče o demokracii je věcí nás všech.